No a začíná jich tady být jako lisohlávek ve feťáckém doupěti, takže to není dobré. Všechno? Jedu dál, stále s tebou, víme kam cesty vedou, je to fajn, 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 je to fajn, fajn, prýma den se nám dělá nálada, prostě skvělá, je to fajn, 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 je to fajn, fajn, musím se pohulit, ty tu to ví. Zdravím všechny, tady je Flygun.cz a vítejte u čeho jiného než u nového videa. Dneska se podíváme na hru Shadow Warrior, ale ještě než se do toho pustíme, pokud se na toto video díváte v sobotu, moment, zkontroluju datum na mém mobilu s nově prasklým displejem. Mamka mi psala. 2.11. tak přeji všem krásné, no, tedy spíš hnusné, krvavé a špinavé dušičky. Nebudeme přeci slavit Halloween, jak tam někde v Americe nebo v Anglii. To není nic pro nás, že ne? Nově má taky šmejd v tento den svátek. Oni přesunuli jméno Tobiáš na dušičky. Ono to opravdu svědčí o tom, že to je šmejd. A neříkejte mi, že ne. To je poslední jasný důkaz, že to je šmejd už od narození. A ty mají svátek na dušičky. No to je konečná, dámy a pánové. A v tento den taky proběhne Soda Stream. Někdy kolem 6., 7. nebo 8. já vám ještě dám vědět na mé facebookové skupině. Takže Soda Stream, aka Livestream, v dnešní den, v popisu videa je odkaz na můj Twitch kanál, však to znáte. Dobrá, vrátíme se zpátky ke hře Shadow Warrior. Co to vlastně je? Odkud to pochází? No, pochází to z obchodu keys4games.cz, protože tento obchod mi ji daroval. Taktéž jejich obchod bude v popisu videa. Ale však už to taky znáte. Něco málo si o tom pojďme říct. Má to být remake nebo spíš nová verze originální hry Shadow Warriors 1997. Ano, rok 97. Máš pravdu, malý Frankíku, to ještě ani nebyl na světě. To ještě nebyl na světě, to si byl někde ve vesmíru a bavil se s ufonama o nějakých knihách a tak. To si opravdu ještě nebyl na světě. V té době mi byly 2 roky. A já vím, že na toto video možná kouká nějaký 25 až 30 letý chlap, možná žena, která prožívá krizi středního věku, a tihle si říkají: no, Flygane, já sice chápu, že jsi mladá krev, to je krásné a roztomilé, ale jak ti povyprávím, jaké to bylo žít v 80. letech. My si tam vydělávali na ty Sega Genesis roky, možná i milénia. Na tom jsme začínali, na tom jsme si koupili Sonicy, zavolali jsme celou rodinu a hráli jsme Sonicy. No a potom jsme přišli na ty Maria. A samozřejmě nemůžeme opomenout Doom či Quake. A konečně se nacházíme v roce 97. Skvělá doba. Vyšel Shadow Warrior. Na to byly fronty normálně z Brna až do Prahy. To bys neuvěřil, Flygane. Zklamal jsi mě, že jsi tu dobu nezažil, protože to byla boží doba. Ano, opravdu já tuto dobu nezažil, já začal hrát hry až někdy v roce 2002 až 2003, začínal jsem na Mafii. Schválně můžete napsat do komentářů, na čem jste začínali vy. A nepíšte mi Black Ops 1, to by bylo moc ponižující. Nově na Facebooku jsou teď takové věci jako: napiš do komentářů, kolik ti je let a kdo ti to lajkne, s tebou chce mít dobrý sex. No, tak to můžeme udělat i tady, napište do komentářů, začínal jsem na Hello Kitty online, a kdo k tomu napíše fajné, tak s vámi chce mít dlouhý vztah, svatbu, 3 děti a šťastný konec svého života. Dobrá, zapomeňte na to, začneme hrát, dáme new game, nová kampaň a máme tady 4 obtížnosti. Abych nebyl za blbce a... blbce? Tak bych si měl správně dát hard. Ale abych za stolik neumíral a vy si to užili víc, stačil by normal. Ale pokud patřím do bohnic nebo dalších blázinců, měl bych si dát insane. Myslím, že si dáme hard disk, to je taková dobrá obtížnost. A jdeme na to, dámy a pánové, pokud jste naladili až teď, zavolejte své babičky a užijte si toto video na hru Shadow Warrior. Press any key to continue. Já zrovna tady už... jo, mám tady. Tak počkat.
Dotýkám se klíčů, ale nic se neděje. Tak co to je za bordel, pane Buddha? Já nemám rád takové ty čínské Buddhy, takové ty tlusté. No, to už je trošku off topic. Shadow Warrior právě začíná. Právě, ano. Právě. Právě, no. Užijte si to. Miley Cyrus. Rulers or subjects, we are all prisoners of the great wheel. Escape is the fancy of a child. Freedom, the cruelest illusion. Still, there are some that would try. Those who would burn the world to rule it. But I will defend you to the last. This I promise you, sister. For we are the ancients. Má on něco říkat? Nebo si mluví pod vous? No, to bylo jedno z těch tiších inter... Nebyl tam moc nějaký velký dialog. Já nevím, měl sakra něco říkat nebo ne. No to je jedno, ty zvuky auta, ty zvuky dveří a tak mi úplně připomněly zvuky z Vice City. Trošku fakt moc podobné, no to je jedno. VSAD, sakra, už jsem myslel, že konečně budu hrát zase na šipkách, jak za starých časů. Ale ne. Krásné prostředí. Moc se mi líbí tyto asijské hry s tou krásnou atmosférou a s těmi krásnými útoky a se spoustou krve, to je boží, to je fakt boží, dámy a pánové. Uvidíme, má to být velký masakr, hodně zabíjení, hodně jídla, uvidíme, hodně prokouřených cigaret. Víš, že to pro tvé zdraví není vůbec dobré, proč toho nenecháš, proč nepřestaneš kouřit jak fabrika? Nechutné! Pretty decent digs. I give it a 7 on the wangometer. Aha, tapem, kontrolujeme náš nový úkol. Máme si koupit meč od mistra Misiaki. Pan Misiaki?
Kde je pan Misiaki? Is this some kind of joke? Mr. Misiaki, I presume. Who are you? You can call me $2 million. Where is the Nobitsura Kage? Don't insult me. Who do you work for? Mickey Mouse, Mickey Rourke, does it matter? This is business. You have the sword, I have the cash. I was told that today I would meet the man behind all this. And yet, here you are. A walking threat. Listen, I'm a collector myself. More into comic books, but same thing, right? This is a generous offer. I suggest you take... As I explained to the ones who came before you, the sword is not for sale. I'm leaving here with the Nobitsura Kage. I can pay for it with money, or I can pay for it with blood. In that case, to business, Mr. $2 million. My name is Lo Wang. Let's make a deal. Come on! Dobrá, jmenuji se Lo Wang, neboli $2 million, baby. Press, left, swing, jasné, attack with charge, slash, throw shuriken, dobře, hodíme jim tady shurikeny, jeden, druhý, vítejte v tombole, ano. Ho, ho, tak tuto hru si užiju, dámy a pánové. Tak. Shurikeny, jelibo shuriken není, dobře. Tak, měli jste vzít ty prachy. Já jsem vám to říkal, hoši. Připadám se k Kill Billu Uma Thurman, a.k.a. $2 million. Dobrý. Doufám, že tohle je PEGI 3. Hra už od 3 let, protože to je velmi mládeži přístupné. On mi chtěl dát přední vrátka, ale nevyšlo to. Máme následovat pana Misiaki a recoverovat the sword. Teď si ukážeme balící flagonovou službu SRO. Tak. Musíte první na tu dámu udělat dojem. Třeba z takhle. Pak se k ní vrátit. Vyčistit tu krev. No a v těch horších případech té holce useknete hlavu. Jak to vezmu? Peníze, nice. Počkat, můžeme si zahrát? Ne. Tak to zničíme. Když si to nemůžeš zahrát, znič to. Tak, musíme najít pana Misiaki. Pana Misiaki! Tudy. Tady se světýlkuje. Jo. Open the door. What the? You are a gifted warrior. Who do you work for? I'm not telling you shit. Oh, we're doomed. The amazing Lo Wang isn't gonna tell us shit. What the fuck? Oh, wait. Silly me. You don't need to tell us shit. I can see it steaming between your ears. Oh, goodness, the ego on this one. Let's see, he lives in Akabari Heights, drinks 4 roses bourbon, neat, collects comic books, and works for Orochi-sama? How did you know? Zilla, I was afraid of this. Zilla Enterprises, the innovation people. On má v ruce zlatonku. Serves a poor master. Harry Potter. A tree with rotted roots. It stands tall until kissed by the spring breeze. Bring him in. Take it off. Where am I? What did you do to me back there? Hush now. The grown-ups are talking. Turn Mr. Zilla back on, please. As I said, he is unharmed. A token of my goodwill. The Nobitsura Kage. How much? Why do you desire it so desperately? Have you located the others? You have no idea what you're dealing with. You are a powerful man, Zilla. But even the powerful must live with the facts. The sword will never be yours. I will put it plainly. If you don't give up this sword,
It puts you in grave danger. What's happening? I don't know. No, I need more time. Everything is under control. This is too soon. We need to leave. Now. Got to get. Whoa. Well, hey. Not good. Okay. What the hell did they give me? Vítejte zpátky. Doufám, že jste ještě neusli, zatím to je náhodou hodně zajímavé. Náš úkol je dostat se z této věznice. Z této bambusové věznice. Bohužel nejsem panda, takže to asi nepřežeru, ale mohl bych si vzít tento meč. No a teď už by to mělo být jednoduchý jak facka. Už by to mělo být jednoduchý jako facka. Je to tam. Výborně. Oh, vypadá to, že žena Lo, jak se jmenuje? Louvan? Žena Louvana měla svůj den a to zapeklitě velký. Ta musí být protivná. What's that? You want me to take this? Well, I guess it's dangerous to go alone. Juj. Ano, sbírej peníze, aby si skoupil upgradey nebo náboje pro tvoje zbraně. Ano, ano, výborně. Nebude to jenom osekání, šlehání a nebude z toho jenom obyčejná hack and slash hra. Budeme tady mít i zbraně, střelné zbraně, což je skvělá novinka. X-kem zaměřuju? No tak dámy a pánové, takhle by to nešlo. X-kem zaměřuju, tak to radši nebudu ani zaměřovat, potom si to všechno přenastavím. Tak, dejte mi všechny peníze, všechno, co tady máte, náboje, staré ponožky, slipiny, všechno mi dejte. Výborně. Jak přepínáme zbraně takhle, tady máme lékárničku. A tohle, ano, karta. Follow Mr. Miyazaki and recover the sword. Jdeme si pro něj. Wow, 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 wow. Hasta la vista, žide! Tak, to bylo jednoduchý. Vykrademe tady všechny peníze a podíváme se konečně tady. Máme to Sianu! To jsou Ahinu! Type 13 revolver. Single action. Oh, tady máme i ty upgradey rovnou. Katana! No to je vejlebli jet. Ha. Tady už si můžeme koupit upgradey, ale my máme jenom 600. Tady můžeme dokoupit náboje. Wow. Very cool effect. After Effectech, dobrý. Pobereme další drobáky. A tady už slyšíme vaši babičku po ránu, když zjistí, že máte hlad. Musíte mířit na hlavu. Sviňáci. Já radši přepnu na katanu. Nemůžu mít obě najednou. To je škoda, že ne. Tak jdeme na to. Ještě pár shurikenů hodíme. Chytejte, hoši. Tak. Já bych řekl, že v pohodě. Já bych řekl, že čistý. Tak. Čistý jako dětská
prdelka po narození a ta je opravdu od krve, takže to je naprosto přesné přirovnání. No a začíná jich tady být jako lisohlávek ve feťáckém doupěti, takže to není dobré. Všechno? Ne, ještě další utopenci. Tak. Pane utopenec, tam nejsem. Pane utopenec, přestaňte tady dělat parkour, nejste Matrix ani Kenway. Jdeme dále. To jsou sprinty. Tady hořím. Asi hořím. Tak. Tady můžeš prokázat ten svůj parkour. Ne? Tak ne. Tak tudy ne. Nebo ano? Ano. Mám ti dát lekci. Featuring s tebou, díky nechci. Tak. You. Where is it? Where is the Nobit Surakage? Shh. Children will appreciate this performance art piece. It's called Old Man Loses Sword. I don't think I get it, though. Who took it? Ah, but of course. That's the question this piece is asking. Goes to show you, art isn't just for smart people. Don't fuck with me. Where is the sword? No offense, Pookie, but explaining this to you would be pointless. My name is Lo Wang. And you go bang bang. How's that working out for you? Face it. You're a dead man. I'm going after it. And I'm the king of Lollipop Land. You're gonna get ripped to shreds. Unless... Unless what? Unless I help you. Why would you help me? I can't do anything on my own. See? I need someone with flesh, blood. Trigger fingers would be nice. And there are a lot of demons out there. You can't exactly go bang bang like this. Hey, don't you go fading on me now. Say you accept. Come on. A like asshole, C like champion. I accept. That's the spirit. Excelentní, máme prvního kamaráda, sice neznáme zatím jeho jméno, ale je přátelský. Máme dvakrát zmáčknout D, Denhold, Reinmau. Hustý. Jsme se nevyléčili. Tak, jo, už se léčí. Ta magická energia prudíca v mojom těle, neuveritelné. Ako ten power balance, ta energie, ako průdia v mojom těle. Ta nevyspytatelná energia. Ještě jednou, power balance. Neskutečný průd velké energie. That's one of the benefits of our little pact. I amplify your chi. What, like life energy? Tai chi bullshit kind of chi? I thought that was a bunch of crap to keep us quiet in kung fu class while Sifu took his morning dump. Yours to command. Use it or lose it. Čas na osprškost. Tak, ještě záda. Ještě ty záda. Tady jsme měli jít? Ne, tady jenom... Secret? Tak, tady byla Victoria Secret. Tak. Victoria Secret, měj se krásně. A my jdeme pokračovat dále. Použijeme zase power balance. Taká energie, už nám nedobí ale život, to je škoda, ne, tam nemůžeme. Utopenec tady dělá vodní slalom. Fajné. A musíme jít po tom mostě, asi jak se tam dostaneme, jednoduchý, tam vylezeme. Ano, tam se teleportneme, to by bylo nejjednodušší, kdybychom si zavolali Charizarda, aby nás dostal tam, a to by bylo nejjednodušší, ale tak půjdeme mostem, no.
Ne, ne. Že bychom to vzali přes Giuliano Bridge a pak... podchodem, já nevím, no jaká by byla nejlepší cesta, ale tak nějakou už najdem. Tady, bambusové dobrodružství Lovenga. Ha, fajné. Flashlight. Tak, vzali jsme to, teď to bereme přes Giuliano Bridge. OK, so where is this sword? A gala. It's much female. I saw this thing when I was locked up. Like a ceramic robot. That's the one. Můžeme to zhasnout. Musíme najít nějakého golema. Má totiž ten meč. A my ten meč chceme. Musíme najít golema a získat Nobitsura Kage. You can collect spirits of fallen creatures to regain some health. Sounds legit. Tak pojďte, hned si to vyzkoušíme v praxi. Tady je nějaký praso. Wow. Dobrý. Tak a teď jak vezmu jeho prudící energii? Asi Ečkem, ne? Ano, plus 30 healthů. Fajné. Open the door, Freeman. Miluju tu atmosféru, zatím strašně dobrá hra, sice trošku divná, ale taková japonská atmosféra, to musí být divné, jinak to nejde. With blood will give you karma. Ha, super. Dej mi karmu. Potřebuju karmu, prosím. Tak, pray and learn, něco se naučíme. Divider of Heavens. OK. Už to umíme. Pak máme Kenchi, Kenchi. Oh, fajné. Dobrý. Destroying the Tentoki statue with lantern burning with green flame will open a seal with green color. Only Divider of Heavens can destroy dark side... Si- jak se to čte? Nebudu se strapněvat, tak to radši nebudu ani číst. Use Divider of Heavens to destroy dark... Zase neumím. Select your sword, tap WW and then hold LMB to charge Divider of Heavens. Very good. Very useful. I like it. Sensei. Sasuke-sama. Teda Sasuke-san. Sakura-sama. Sensei. Oh, Příšera-san! Karma flows with blood. When using a variety of violent attacks and different demonic powers, you'll be rewarded with additional karma. Press any key to continue. Příšera-san! Příšera-san! Umři! Životy! Plus 30 healthů! OK. Přejdeme na český přízvuk opět. Shredru pětkrát. Ano, jsou pravdové, tady to přesekneme. Jak pupeční šňůru, nejde to, tak dívejte se, jak se o to postaráme. Tak nic no. Close enough. Vezmeme to s krátkou. A už tady máme muže v černém, to vypadá jak ten. Ten, co založil Playboye, vypadá tak. Ten taky má ten černý outfit s těma brýlema a těma rukavičkama. Tak, pobereme klíčky, padlock key, zupa, nějaké životy. Nemůžeme hrát ty hry, nemůžeme, to je škoda docela. O, dva shurikeny, karma bonus. Teď to můžeme odemknout. Zupa. Dámy a pánové, tady už to asi típnu. Pokud byste chtěli... Ne, kašlu na to. Pokračuju dál. Chce se mi hrát ještě. Už jste si říkali. Flagane, co to na nás zkoušíš? To video má zatím jenom 20 minut. Nebo kolik, já vůbec netuším. Nemám přehled o čase. Bambus-san! Bambusa-sama! O, pěkné dveře.
jak se otevírají. Find and destroy the Tentaki statue with lantern burning with blue flame in order to deactivate the seal. Super! Tak se jdeme probíjet bambusama? Tak ne, no. Musíme zničit nějakou sochu s modrou pečetí, jinak to nepůjde otevřít. Musíme jít jinudy. Tak, vezmeme to jinou cestou, půjdeme tudy. Juj, tady se ztratíme. Potřebuji doprovod starší 18 let, jinak se ztratím. Dobroš, možná tady potkáme ještě Naruta někde, Inuyashu. O, srdí. Příroda je opravdu nevyspytatelná, dámy a pánové. Co jste tady dělali? Vysvětlete mi to. Cože? Takhle se dělají děti? Kecáte! To zařizuje čáp! To zařizuje čáp, slyšíš? Lháři prohaná. Lžeš jako když tiskneš. Takhle se nedělají děti. Pff, neskušení. Tak. Modrá pečeť? Ne, máme speciální karmu. To byl nějaký secret. Zase Victoria secret, tak. Najdeme tu modrou pečeť. Kde je pečeť, san? Opa, modrá pečeť. Potřebujeme. Opa znamená starší bratr. Korejsky. Ale já potřebuju tu pečeť, ale to může ještě trvat. Kde je ta studentská pečeť, kurňa? Hledáme, hledáme. Studentská pečeť. What is this? Wow. Some kind. What's it doing here? How fine looks. Dark crystals give you K1. An energy that allows you to learn or upgrade demonic powers. Press U and choose powers to find out more. More, tak. Aha. Tady máme něco. To ještě nemůžeme. Upgradeovat si nebudeme pistol. Skills. Fire resistant. Rage 1. Control pain. Mind. Restoration. Katana. Knowledge. Movement. Luck. Mind. Je toho tady opravdu hodně. Weapons. Wow. Healing rain. Like a falling rain. To je HTKI asi, nebo K1. To je jedno. Ještě si to nemůžeme dát. Jo, learn it. Wow. Já nevím jak vy, ale já si skoro nikdy nečtu, co to dělá. Himsa heals 60 HP, ok, to mi stačí. Tak. To asi neodemklo tu pečeť, že? Je to tu. WW left mouse! Je to tam. A ještě tady si vezmu Victoria Secrets, zupa. A jdeme konečně otevřít tu studentskou pečeť. Sprint. Ajajaj. Ajajaj, těm se asi nevyhnem. Shuriken sama. Super. A zdráme. Kašleme na něj. Jenom ztráta času. Čas jsou peníze a bitches, takže běžíme. On si nedá říct, dívejte se, dívejte se na to. A je to. Pretty violent. My shadows go. Shadow beings. In the shadow realm. Great. That clears everything up. Ha! Tak pojďte vy prašiví psi. Jeden dole, druhý dole, třetí dole. Sakura. Sasuke. Inuyasha. Parada. Lina postrach banditů. Yu Yu Hakusho, velká zkouška. Death Note, Full Metal Alchemist,
Tak. Paráda. Tak. Juj, vy si nedáte říct. Je to všechno? Ještě ne. Tak, pane Polreich, uvařte mi ho prosím na limetce. A pane Babica, pokud není limetka, můžete použít citron. Pokud není citron, můžete použít olivový olej. A pokud nemáte ani olivový olej, můžete použít pižmoní olej. Tohle by bylo všechno pro toto video. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like nebo koment, znáte to. A v popisu videa jsou 3 hry. Budu moc rád, když se zaregistrujete, zahrajete a stáhnete jednu z nich, třeba z World of Warplanes. Možná vás nebaví, ale pro mě to určitě uděláte, že jo, moc mi tím pomůžete. Ještě se vyhýlujeme. Ne, nemůžeme. No a mějte se krásně, uvidíme se buď dneska večer na livestreamu, nebo u dalšího videa. Mějte se krásně, užívejte si svého života, ať neskončíte jak tady tenhle, to by bylo mrzuté. Ještě jednou, mějte se krásně. A mějte se krásně. Mějte se krásně a čau. A mějte se krásně.